Poslední dobou se setkávám s takovým jako neduhem, že ve firmách působí strašně moc seniorů, ale když s něma pracuju, tak zjistím, že jsou seniori jenom z nějakého mně nevysvětlitelného důvodu. A je to většinou kvůli tomu, že jsou v té firmě nějak dlouho a podobně. S takovými lidmi se nedá moc dobře pracovat a já bych se od téhle přednášky, si slibuju, že takovéhle lidi bych chtěl nějakým způsobem popostrčit a se zamýšlejí nad tím, že neprogramují jenom pro sebe a i když jsou na svůj kód docela hrdí, tak by měli programovat více pro ten tým, aby jsme se prostě v tom týmu měli rádi a všechno fungovalo jako super růžově. Tak. Co můžete čekat? Já si myslím, že celý ten proces začíná už při náboru nových lidí do týmu. Takže zhrnutí nějakého pohovoru, nějakých věcí, na co se u toho pohovoru soustředit. Potom nějaké praktické ukázky nějakých patternů, ale jelikož jsem přišel na ten neduch, že do prezentací se hodně těžko dává zdrojový kód a potom lidi se začnou nudit v momentě, kdy ho člověk vysvětluje a podobně, takže tohle jsem docela seškrtal. A na konci nějaké čísla, nějaké zhrnutí, čemu tohle všechno je, protože ta má praxe už nějaký ten rok trvá a opravdu se to začíná projevovat třeba po roce, dvou letech se to projevuje na těch číslech dodávání těch storek v těch jednotlivých týmech. To proč vlastně vznikla tato prezentace, to jsem nějakým způsobem vysvětlil, ale tak to máme názorně vidět. Většinou přijdu k tomu klientovi a vidím nějaký krásný webí, nějaký systém, který funguje úplně skvěle, ale v momentě, kdy ho mám nějakým způsobem rozšířit tak a podívám se dovnitř, tak to vypadá nějak takhle. Jo? A tohle přeci jen nechceme. Jo? Ten kód musí být pochopitelný pro člověka, co tam je dlouhodobě, ale třeba na nějaké určité komponentě izolované ještě nepracoval, ale také i pro nově příchozí, samozřejmě pro nějakém zaškolení a tak. Ale prostě ta práce musí být pro ostatní jednoduchá a hlavně, aby nový člověk sice může rozumět nějaké komponentě, ale nerozumí 90% zbytku té aplikace a když něco změní a není to pořádně izolované, tak ti může ovlivnit funkčnost, která ho vůbec nenapadá. Jo, tohle znají právě ti seniori, kteří už jsou tam dlouho, ale myslím si, že takhle by to úplně v praxi fungovat nemělo. Takže, teď se dostávám k té první fázi, to je pohovor. Já chodím jen tak ze sportu, chodím zhruba každý dva týdny do různých firem, taky zkouším svoje štěstí, jestli mi tam náhodou nenabídnou lepší podmínky, ale hodně je to o tom takovým poznávání nových lidí, s těma programátorama se tam zakecáte, zjistíte, jak to funguje u nich a třeba to tam funguje trochu líp, tak vás inspirují a poštouknou nějakým určitým směrem. Bohužel ty firmy hodně často hledají něco úplně jiného, než potřebují. Já tady mám příklad takových dvou typů, dvou extrémů seniorů, kteří chodí na ty pohovory. Spoiler, ani jeden z nich není úplně vhodný, byť to může vypadat, že pro nás zkušenější, že tenhle by mohl být jako ideální, pro ty, kteří jsou víc manažeři, tak ty si představují zase tím takovýhle krasavců. Jo? tenhle ten člověk, co byste o něm mohli jako tak na první pohled říct? Za předpokladu, že se prezentuje jako senior programátor. Tenhle člověk zřejmě se víc soustředí na to, jak se prodat, než na to, vlastně, jak vypadá jeho práce. Většinou je to nějaký vysokoškolák, který mu je třeba, nebo teďka vyšli vysokoškolák, který mu je kolem 25 až 30 let. A dle mých zkušeností ho poslala nějaká agentura, něco jako Cool People a podobně. Kteří v momentě, kdy vezmou takového člověka ze školy, který nikdy neměl praxi v práci jako v týmu, tak ho okamžitě prezentují jako seniora, protože na něm jsou účelovat největší peníze. Jo? Což není, on ten člověk něco může umět, ale pokud nepracoval v tom týmu, tak mu chybí právě takový ten cit pro to, že po něm někdo bude ten kód ještě upravovat či rozšiřovat. Pak tady máme subjekt subjekt B, ten už vypadá, že pomalu jako ještě než se narodil, tak už tam programoval tím, že kopal binární soustavu do dělohy. A tenhle člověk zase má na druhou stranu extrémní skill nějakých technologií. On si prostě píše vlastní Linuxové jádra. Všechno zná do nejpodrobnějších detailů, ale zjevně mu většinou chybí takový ten sociální skill. Což jelikož člověk pracuje v tom týmu a
potřebuje jako předávat tu práci dál, tak potřebuje, aby, i když je to senior, tak potřebuje, aby ti pod ním nebo jeho kolegové tuhle práci jako pochopili. Jo? A tomuhle člověku to zase tenhle skill chybí. Jo? Takže firmy hledat, by měly ideálně hledat něco mezi něma. Jo? Tady tyhle většinou zavrhnou úplně ze začátku, protože jsou arrogantní, taky jsou si prostě vědomi toho, co oni umí. Tady tyhle se zase umí prodávat, ale zase ten skill není úplně tak, jak by měl být. Tak. Když tohle prezentuju lidem, tak hodně často říkají něco, však od toho jsou praktické zkoušky. Jo? Já, jak chodím po těch pohovorech, tak můžu říct ne. Jo? Většina těch firm nemá ani páru, co dávat do těch praktických zkoušek. Já buď tam přijdu a testují mě z nějakých takových těch chytáků, znáte to, z JavaScriptu, předávání pointerů, co to udělá, co se stane. No a jestli když ve funkci vynulujete parametr, tak jestli se ta hodnota smaže i, vlastně ta vstupní hodnota smaže i v té nadřazené closure. To ale podle mě úplně tak nic neříká o tom, jak ten člověk programuje. To říká to, že jednou narazil na takový bug, nevěděl týden, co s tím dělat, pak si to někde na Stack Overflow našel a zapamatoval si to. Jo. Já kolikrát se na tyhle chytáky prostě taky nachytám a já jim říkám, já nevím, čím to je, ale já si to dokážu během 2 minut vygooglovat. A za svoji kariéru, kdy třeba v JavaScriptu dělám posledních 5 let, tak jsem prostě na něco takového prostě ještě nenarazil. Jo. A oni řeknou, no ale to je potřeba vědět. Co mi to řekne o tom samotném jako programátoru, jak pracuje v tom týmu, jak vypadá jeho tým, dá tým, kód, pardon. Takže tady je takových pár věcí, se kterýma se na těch pohovorech setkávám a jestli je dobré je testovat nebo ne. Prvním takým bodem je rychlost. Rychlost je v mnoha firmách považována za něco, co prostě vyžadují. Nějaká agentura. Představte si nějakou agenturu na webové stránky a ta samozřejmě, čím rychleji dodá web, tím méně musí platit programátorům a tím víc si fakturuje nebo tím víc jim zbyde z toho budžetu, který jim klient poskytne. Z mého pohledu to ale působí nebo způsobuje, že ten kód není dostatečně kvalitní a potom se velice těžko rozšiřuje. Takže za mě prostě rychlost by se neměla testovat jako prakticky vůbec. Co z toho plyne? Zadání, nebo ta praktická zkouška by měla být zaměřená spíš nějaké jednoduché, krátké zadání, ale ať se nad tím ten člověk zamyslí a zamyslí se hlavně nad jinýma bodama, nejen takový to, mám hodinu a půl, tak to prostě musím tam nabouchat a nakonec toho je nějaký paskvil. A oni si řeknou, jo dobrý, to přesně, naši programátoři by to zvládli za 2 hodiny, on to zvládne za hodinu, berem ho, ušetří nám prostě polovinu času. Orientace v cizím kódu. Jak jsem tady naznačil, tak většinou ten člověk vstupuje do nějakého už rozjetého projektu. Nemusí to být úplně takový extrém, jak byl na tom prvním obrázku, jak tam bylo prostě, jak vypadá ten zdrojový kód vevnitř. Ale ta nutnost orientovat se a správně se debugovat nějaké problémy, tak ta je opravdu potřeba. A protože nejenže když nastupujete do nové firmy, že je to, že byste se měli rychle nějak aklimatizovat a ideálně druhý týden už dodávat storky jako zavedený člen týmu. Je to o tom, že ten tým vlastně funguje tak, že pokaždé někdo pracuje na jiné části, každý má na starosti nějakou jinou komponentu. A nemůžete držet krok se všema členama týmu. Když ten tým má prostě 10 lidí a každý z nich má na starosti nějakou část a zrovna ten jeden onemocní, jeden konkrétní onemocní a vy dostanete na starost jeho komponentu, tak vy musíte být schopni ji debugovat, rozšiřovat a vlastně upravovat stejně jako ten člověk, byť vám to samozřejmě chvilku bude trvat, než prolítnete celý ten zdroják, dojdou vám všechny tyhle závislosti. Ale to patří tady téhle schopnosti orientace. Takže jistě, tohle je potřeba testovat. Jak by se tohle dalo docílit? No, tím, že dáte tomu kandidátovi nějaké zadání nebo rozpracovaný projekt, například tam bude nějaká abstraktní třída a řeknete, udělejte nějaký objekt, který vychází z téhle abstraktní třídy a dejte ho prostě do procesu, do toho flow, aby prostě z toho projektu vyšlo to, co my chceme. Ten člověk teda má za úkol projít si nějaký cizí kód a samozřejmě se ho správně rozšířit tak, aby seděl do toho abstraktního řešení. K tomu se dostanu později.
ale tohle je nepochybně důležitá, důležitá součást pohovoru a já osobně to vždycky při pohovorech vyžaduju. Konkrétní jazyk. Tady se trošku budu odporovat, nebo protiřečit, protože na jednu stranu tady říkám, dejte tomu člověku nějaké zadání, které už bude vycházet teda z nějakého jazyku. A na druhou stranu tady řeknu rovnou, že není potřeba testovat konkrétní jazyk. Tím vlastně vy nemůžete mít připravený stejný testovací zadání v 50 jazycích, ale na druhou stranu můžete rovnou, když to bude dostatečně jednoduché, tak můžete rovnou otestovat, jak rychle se ten člověk určitě učí nové technologie, které mu jsou neznámé. Já se setkávám třeba s tím, že když někdo dělá JavaScriptu, tak ho automaticky odmítnou na pozicích PHP. Zrovna JavaScript a PHP to jsou taky hodně rozdílné jazyky, protože jeden funguje synchronně, druhý asynchronně a známe to všichni. Ale na druhou stranu, naučit se z JavaScriptu PHP na nějaké té úrovni, aby to fungovalo jak ten JavaScript, ono to obráceně je trošku těžší, ale tak to PHP prostě není tak těžké se naučit z toho JavaScriptu, takže si myslím, že třeba když přijde programátor do PHP firmy, tak během 2 týdnů to PHP zvládá na takový tý použitelný úrovni. Takže konkrétní jazyk podle mě netestovat, ale vždycky je tam potřeba najít nějaký kompromis s těma zbylýma bodama. Primitivní funkce. Tady se zase vracím k jedné zkušenosti, kterou jsem měl před 3 týdny. A tam bylo docela funny, že já jsem tam přišel, prezentoval jsem se jako senior, který má 10letou praxi. Oni hledali seniora, který právě tam bude fungovat trošku jako team leader. A co mi dali za zadání? První se mnou probírali nějaký algoritmy o tom, najdi nějaký prvek, najdi index, na jaké pozici se nachází číslo v seřazeném poli. Samozřejmě já to jsem schopný dát dohromady, ale přijde mi to jako ztráta času, protože to jsme dělali někdy, když jsme se učili programovat na střední škole. Potom jsem dostal už praktičtější zadání, nebo takový, že už jsem ho právě programoval, a to bylo zadání najdi druhý největší prvek v poli. A jako OK, já jsem to udělal, tam už je pár chytáků, tam už to musíte lehce oifovat, takže samozřejmě i mně ten kód poprvé nefungoval, po druhý jsem tam hledal nějaký paskvil. Přece je tam nějaký časový pres, takže ta tréma nebo právě jak tlačí na rychlost, to působí na každého. Ja? Ale co to ve výsledku řekne o tom člověkovi? No to, že se nějakým způsobem učil programovat a nějakým, jak to popsat? Že má nějaké to logické myšlení, což je důležité taky testovat, ale myslím si, že když nabírají někoho do firmy, kde má působit ten dotyčný jako senior a má pracovat v týmu, tak je to absolutně zbytečný v tomhle dělat. Já už třeba pracuji 5 let v nějaké velké firmě, přijdu tam, dám jim tu referenci a já myslím, že to, že mě nějaká už zavedená firma platí 5 let, tak to má nějaký důvod, přece mě neplatí za to, že si tam sednu. Jo? Takže proč testovat takové zbytečné věci? Takže za mě primitivní funkce prostě by se neměly úplně takhle testovat. Logické myšlení. Tady si zase budu trošku protiřečit, protože před chvílou jsem řekl, že to není zbytečný, ale opět musí se tam najít nějaký kompromis, protože logické myšlení samozřejmě programátor musí mít. Ale existují jiné, lepší cesty, jak si to ověřit. Takže za mě logické myšlení testovat, ale ne tím způsobem, který jsem teďka popisoval. Abstraktní architektura. Tady se dostáváme trošku takovému tématu, na který já osobně při pohovorech kladu důraz nejvíce. Když nabírám juniora, tak ten člověk musí být seznámený s tím, jak funguje abstraktní architektura. Já nechci po něm, aby psal nějaký abstraktní třídy, ze kterých vychází potom něco jiného, ale on je musí umět používat. On musí umět extendovat nějakou abstraktní třídu proto, aby sedla do továrny, která spočítá zrovna s tímhle abstraktním objektem například. Když beru seniora, tak samozřejmě musím testovat, jestli je schopný psát tyhle abstrakce natolik dobře, aby to ti junioři pochopili. Jo. Protože jestli je senior, který sice dělá dobrý kód a i tu abstrakci, tak je to ale zbytečný senior, pokud ti junioři nejsou schopni navázat na jeho práci. Takže tady podle toho, koho nabíráte, na jakém levelu, tak mu přizpůsobit ten test k tomu, jestli bude sedět do vašeho flow vývojového. To znamená,
že mu připravíte nějaké zadání, kde bude například buď muset rozšířit nějakou abstraktní třídu, nebo naopak bude muset refaktorovat nějakou vaši továrničku a počítá za abstraktním rozšířením. Takže za mě abstraktní architektura jeden z nejdůležitějších bodů, který prostě testuju v momentě, když mám někoho na pohovoru. Takže, dostali jsme se do firmy. Jak jsem říkal, tak hodně často se dostávám do firem, kde potkám někoho, kdo se nazývá senior. Jsou to i týmy, ve kterých teďka pracuju, a kolikrát se to o těch lidech nedá říct. A já hodně často se ptám, jako, proč si říkáš senior? Co ti to vlastně, jako, co ti dává právo na to, aby ses takhle nazýval? To, že to máš napsané ve smlouvě, to není úplně jako argument. Na to dostávám několik možných odpovědí, které mě přijdou docela absurdních, ale jsou svým způsobem obhajitelné. Hodně nejčastější je tohle. Dělám to 3 až 5 let, jsem senior automaticky. Pokud někdo dělá v nějaké agentuře, kde je 1,5 programátora a soustředí se tam na rychlost, vůbec neberu v potaz jako škálovatelnost kódu a nějaká hierarchie mezi seniorem a juniorem tam vůbec prakticky neexistuje, tak to prostě není senior. Senior je člověk, který je schopný předávat své know-how a má ho komu předávat v tom týmu. Protože jsem ve firmě úplně nejdéle. Velice častý argument je víc obhajitelný. Na druhou stranu, to, že jsem někde 7 let, neznamená, že když nastoupí někdo jako právě teď, tak samozřejmě teďka v ten moment neví o tom produktu tolik, co ten dotyčný, ale za nějaký půl roku, až se v tom kódu zorientuje, tak se z něho klidně může stát jako daleko větší senior, než je ten původní. Tohle podle mě není validní argument. Protože znám produkt nejlépe. To souvisí s tím předchozím tématem. Někdo, kdo je tam 7 let, pak nastoupí druhý nějaký další senior, který se za půl roku stane tím pravým seniorem. Tak to neznamená, že za 2 roky, když jeden už je tam 9 let, druhý 2 roky, tak i když ten, co tam je 2 roky, ten produkt zná nejlépe, tak to neznamená, že když nastoupí někdo další, takže se nemůže zase stát za půl roku ještě větším seniorem, než jsou ti ostatní. Dále tomu vůbec nehraje do karet to, že v roce 2010 znatelný rozdíl, třeba co si já pamatuju, to předtím si už moc nepamatuju, tak znatelný rozdíl mezi seniorem a juniorem. Prostě ten, kdo vystudoval, byl junior, ten, kdo už prostě měl pár let praxi a většinou měl motivaci se třeba 5 let rozvíjet, 5 let věděl, že když bude makat, tak dostane prostě větší plat, větší prostě pozici ve firmě, má nějaké, že když bude mít ambice, tak to někam dotáhne. Tak v tu chvíli bylo možné znatelně rozlišit seniora a juniora. Pak přišel boom. On přišel asi díl, ale to je tak, co jsem si ho začal. Ale v roce 2016 jsem si ho začal nějakým způsobem uvědomovat, protože jsem začal spolupracovat s agenturama. Jak jsem naznačil na začátku, u těch subjektů A a B, tak hodně často se stává, že headhunterské společnosti, a podobně, prodávají juniora jako seniora. Proč? Oni z toho mají víc peněz, samozřejmě. Junioři nebo ti programátoři, kteří vyjdou školu, jsou extrémně motivovaní, protože dostanou peníze, které například nevydělávají dohromady jeho rodiče a má to hnedka z fleku a může přijít a hele, kam se to dotál, tak byste mi furt říkali, ať nehraju to ten World of Warcraft, že jako je to špatný, no ale dneska mi to vydělává takovýhle ranec. Ale ten člověk, když nastoupí a bere už rovnou třeba 100 000, tak on nemá už motivaci se moc rozvíjet, protože senior, kdo je prokazatelně senior, tak já nevím teda, jaké jsou platové možnosti u vás, ale ten prostě nebere o tolik víc, aby měl motivaci jako tomu dávat ten čas. Ten nemá důvod přijít domů a učit se něco nového. Ten nemá důvod prostě sedět u toho počítače v kanclu a ten kód dělat kvalitněji, protože musí jít ven, protože cigárko nepočká, že jo? Jo? Takže v dnešní době je situace taková, že junior je ten samý jako má stejný skill jako senior, já přijdu do firmy, oni tam mají hledat seniora, ale zjistím, že už je tam nějaký junior, který mu říkají senior, a já jak jim mám dokázat, že já jsem o něco kvalitnější než ten jejich junior a zasloužím si nějakou větší odměnu než on. Na to ta hodina nestačí, na to nestačí ani ty body, které jsem tady vyjmenoval. Takže tohle je spíš zamyšlení pro ty firmy, že by se měli
víc vybírat, jako koho přijmou, a nejen podle toho, jak jim ho prodávají ty agentury. Tomuhle se říká inflace pojmů. To znamená, že prostě pojem, který dřív něco znamenal, tak stejně jako měna, dneska už nemá takovou hodnotu. Tak. Mně se na to nejvíc sedí, tady na anglický citát, že když budete žalud nazývat stromem, tak to nikdy nezmění to, čím vlastně ten žalud stále je. Takže nějaký body, proč by si člověk měl říkat senior. Ne proto, že to má ve smlouvě, ale protože hlavní důvody. Jsem senior, protože pod sebou mám juniory. Takže mám co předat, umím to předat, rychle se orientuju v tom jejich kódu, umím debugovat, takže jim pomáhám. Jo, protože hodně času se stává, že junior se někde zasekne, a kolikrát se to stane mě, on je zasekli někde, někdo pode mnou je zasekli někde na nějakým úkolu. Týden, já si sednu a během 20 minut ho mám hotový. Jo? Ale to tak nějak plyne z těch pozic, co tam máme. Ten dotyčný se třeba nenazývá seniorem, takže je to junior, musí se s tím počítat. Když jsem seniorem, musím počítat s tím, že mám pod sebou nějaké lidi, o které se musím starat. A zároveň, co se toho zdrojového kódu týče, to jsem nakousl u těch pohovorů, musím umět psát rozšiřitelný kód, který se dá znovu použít a všichni ho pochopí, všichni, kterých se to týká. Tak. Teď se dostáváme k nějakým praktickým příkladům. Já jsem tuhle část musel docela osekat, protože, jak jsem říkal, prostě není možný dávat zdrojový kód do prezentací, a praktické ukázky jsem taky nechtěl dělat, protože známe to všichni, nikdy to nejde podle plánu. Tak, jak to vidíte? Blbě, co? Já jsem se to snažil dělat hodně velký, ale... Dobře, já to asi nikam měnit úplně nebudu, jo? Tak to projedeme. Mám tady jenom dvě funkce, které vrací. Která každá vrací pole. Asi nebo s klíčema, a to je pizza menu. Mám tady pizzu margarita a její value je pole, kde jsou ingredience. Takhle to je ve funkci pražské menu a londýnské menu. Akorát londýnským je to napsané anglicky. První věc, kterou při jak by to mělo vypadat, je, že si tyhle funkce izoluju někam jinam. Jestli je tohle napsaný bez těch funkcí, teda někde v presentru, tak to tam nemá co dělat. Takže použiju factory pattern. To znamená, že si ty původní funkce a to, co to vrací, nesuďte mě prosím za ten global, jo, já jsem to použil jako znovu zde. tak si to izoluju do jednoho objektu, do jedné třídy, která mi na základě toho, jak funguje factory pattern, tím, že si vytvořím si ten objekt a potom podle funkce create, které dám parametry, jenom vrať mi nějaké město, tak vrátím to menu, které je uložené tady nahoře, configure. Dobře, tohle je pěkné, je to už izolované, můžu to použít na dalších 500 místech, a když budu rozšiřovat třeba menu margarita, přidám tam nějakou novou ingredienci, tak to změním jenom na jednom místě a nemusím to měnit 500krát. Potom ale přichází, já nevím, jestli jste si tady všimli, ale já jsem tady naskládal několik překlepů. Malý velký písmenka na začátku a jak to tady mám, jo, třeba mozzarella, tady je z malý. To byl úmysl, protože potom hodně často se stává, že tyhle překlepy prostě vznikají s samotným kódu. Proto používáme konstanty. Konstanty se hlavně používají kvůli překlepům a kvůli tomu, že je IDEčka dobře napovídají. Takže se to píše mnohem pohodlněji, ale tady stejně narážíme na to, že sice jsme mohli uložit to konstant města, které jsou všude stejná, a názvy pizz, které jsou všude stejná, ale ingredience jsou stále v různých jazycích, takže jsme do toho nemohli uložit. Na to se dostaneme dál, že kdybychom chtěli i ty ingredience, i ty pizzy takhle hezky izolovat, máme tady pizza, která nám ukládá do konstant názvy pizzy, ingredience, názvy ingrediencí do konstant, takže jsme si to takhle hezky refaktorovali všechno do toho, že jsou tam jenom konstanty, ale ztratili jsme tím možnost toho překladu. Proto musíme rozšířit tu faktory o například
mít několik možností. Vytvořili jsme si objekt menu, který v sobě má jenom, jo, že který má v sobě objekty pizz, takže tam seznam všech těch objektů, které jsme si vytvořili na pizzu. A když chceme ten objekt zvalidovat, tak to jednoduše můžeme tady na nějaký if, zkontrolujeme, jestli je to typ, to je konkrétně, jestli je to typ pizzy, anebo já používám velice často jenom to, že vytvořím metodu, která mi vrátí tu pizzu jako zpátky, ale tím, že je tady vstupní parametr pizza, tak se stane to, že kdyby jsem tam pokoušel se do tohohle pole strčit jiný objekt, tak mi to vyhodí nějakou chybu. Zároveň při tom, když tuhle třídu budeme rozšiřovat, nám to umožňuje tu pizzu prostě nějakým způsobem zpracovat ještě předtím, než ji dáme ven. Vytvořili jsme si render. Ten render, tady použijeme strategy pattern. To znamená, že ten render počítá s tím, že dostane jako parametr do při vytváření objekt, který funguje jako translator, a on neví, jak ten translator funguje, on neví, kde si ten translator bere ty data. Ale máme tady interface, který řekne, hele, ty tady máš objekt translator, který má vždycky metodu translate, public metodu. A to, jak funguje, o to se nezajímej. Ty vidíš, že do ní máš dát tu nějakou ingredienci a ona ti to vrátí přeložené. OK. Tady potom teda, on počítá s tím, že má ten translator, tady si to menu, které bude instance tohohle, tak ho nějak renderuje. Je prostě do the magic. Pak jak to vypadá pak v reálu použití takového translatoru. První si teda vytvoříme abstraktní třídu, která vlastně implementuje ten interface translator. Takže hned, když používáme nějaké inteligentní IDEčka, tak nás to tam vyfacuje. Ale první, co musíš udělat, tak tady vytvoř prostě metodu translate, protože prostě tam musí být a musíme s ním počítat. Dobrý, tak je tady vytvoříme, tady je nějaký magic, který stáhne nějaký JSON, kde je ten slovník do pole a potom na základě toho klíče to jenom vrátí hodnotu z toho pole. Jo. Ale je to abstraktní třída, protože v tuhle chvíli ten translator neví, jaký je to jazyk a podobně, ho to ani nezajímá. Takže tady jsme vytvořili abstraktní funkci, která jenom vrací název souboru, který má nahrát a uložit jako ten JSON jako do toho pole. Takže jsme si mohli vytvořit, respektive tohle je ta seniorní práce. Jo? Tohle má vytvořit senior. On počítá s tím, že něco takového tam musí vzniknout. Pak přijdou junioři a jejich jediná práce je tohle. Junior ví, jak se zorientovat v té abstrakci, ví, že mu je jedno, kde ta abstraktní metoda, abstraktní třída, kde to bere všechny ty slovníky a podobně, ale musí určit, ať se stáhne tenhle soubor a tenhle soubor. Jediná metoda funguje, máme český, anglický slovník. V momentě, kdy ho zařadíme do té faktory nebo do toho renderu, tak se nám to vyrendruje hezky přeložené. Hodně častá chyba, se kterou se setkávám. Lidi interface translatorů hodně přiřazují k translatoru tady v tomhle směru. K té abstraktní třídě, která implementuje ten interface. Ale přitom ten interface by měl být součástí toho renderu, protože prostě ten render počítá s tím, že tam nějaký takový interface je, to je ten strategy pattern, ale to, co je za ním, toho už jako prakticky vůbec nezajímá. Jo. Takže jenom si dávám bacha, když už to rozdělává do soubor, dá do složek a podobně, správně to izolovat. Je v tom taky větší pořádek, protože vlastně ten render potom můžete, takhle to chytnete a takhle to můžete distribuovat jako balík někam jinam. I s tím interfacem. Když někdo bude chtít napsat jiný typ translatoru, jenom si implementuje ten interface a může si tím dělat, co chce. Tak, hodně času se setkávám s tím, že v těch firmách používají builder pattern. Nevím, jestli to znáte, ale funguje to nějak takhle. Ignorujte tady tyhle, to jenom, ať to nedělá chybu, ignorujte tady vstupní parametry té faktory, která je definována tady. A jsou tady. Vytvoříte si faktory a pak tam naházíte různé proměnné. Podle toho, té pizze by to mělo, kdybyste měli faktory na pizzu, tak řeknete
hoď tam, jo, hoď tam. Smetanový základné, rajčatový, hoď tam. Třeba haba, ananás a podobně, čunku. A ke konci zavoláte funkci create a ta vám vrátí nějaký ten objekt pizza, který vypadá přesně jako vy chcete. Proč to je špatné, proč to nedoporučuji používat? Je to z důvodu, že kolikrát se stane, že na nějakou tuhle proměnu prostě zapomenete, nebo nějak vám to tam hází. Buggy, ale to tu, ne buggy. Je tam nějaký případ, kdy to nepotřebujete, ale na druhé straně webu, někde prostě, kde to používáte taky, ale neskontrolovali jste to, tak tam to vyžaduje nějakou takovouhle proměnou a hodí to chybu, proč je tam chybí, proč jste ji opomenuli. Takže například, kdyby to bylo, kdybyste tam určovali těsto té pici, tak se může stát, že vy ho zapomenete definovat a při tom momentu, kdy zavoláte jako create, tak vám to všechno popadá. Proto já builder pattern nemám jako rád a doporučuji ho nepoužívat. Já vracím se k tomu factory patternu. Factory pattern většinou funguje tak, že vytvoříte továrničku, do konstruktoru mu dáte servisy nebo takový ty proměny, nebo objekty, které prostě potřebuje ta třída vždycky při každém druhu. Například, kdyby to byla furt factory na pizzu, tak to znamená, že v servisách bude například pec na pizzu. Nebo například nějaký stroj na dávkování sílu. A potom, když zavoláte tu pizzu samotnou, jako create, tak tam dáte ty rozdílné proměny. Řeknete rajčatový základ, šunka, sýr, něco dalšího, česnek. A potom teda ta funkce create si vezme všechny servisy, vezme si všechny proměny a vytvoří tenhle. Tu samotnou pizzu, která vlastně vyžaduje úplně všechno z toho, co jste tam vlastně dali. Zatímco ty servisy jsou společné pro všechny, proto tam můžou být definované furt, tak ty proměny se budou lišit pizza od pizzy. Ale ta pizza s tím třeba bude pracovat. Nevýhody tohohle patternu jsou, tady doufám, že jsem to udělal docela zjevně, že ten konstruktor té faktory potom vypadá tak, že tam máte 10, 20, 30 servis, a při createu, mám tady vůbec někde create tady ani není, a jo. A při createu a hlavně vytváření toho produktu musíte definovat všechno tohle. Jo? Na tohle jsme kolikrát narazili. A to je hodně velký problém, protože my například tu factory, to je abstraktní factory, ze které vychází nějaká nová, z té vychází zase nějaká nová a z té zase nějaká nová. A vždycky má třeba v konstruktoru nějaký parametr navíc. V momentě, kdy přidáme nějaký parametr, který musí být společný pro všechny, tak my musíme například přes 10-15 faktory zpětně přidávat ten parametr do konstruktoru, do samotné definice produktu a samozřejmě do těch produktů jednotlivých pročety se samozřejmě taky na sebe různě nabavují. Proto se vracím zase k builder patternu. Takový hack, nebo tak, jak to my používáme, tak na to jsme přišli právě po několika takovýchhle omylech. Tak je to, že jsme si servisy zabalili do jednoho objektu, celý config jsme zabalili do druhého objektu a potom při vytváření toho samotného produktu nebo toho objektu jsme předali jenom balík servis, jenom balík configu, který si například tady můžeme různě upravovat. A potom víme, že ta servisa má vždycky tuhle servisu, tak config má vždycky tuhle proměnu, naházíme si to tam po produktu a dá se to lehce škálovat a dokonce vlastně můžete z toho původního konfigu vytvořit speciální konfig, který je zase na jiné scénáře. Tohle nám ve výsledku ušetřilo spoustu bugů a podobně, museli jsme si na to přijít sami. Ze začátku totiž jsme začínali třeba s dvouma servisama, třema proměnýma a potom, jak se škálovalo, tak se toho takhle nabalovalo. Dobrý, tím jsme si prošli tu praktickou část, doufám, že jste neusli. A tady už jenom tak v rychlosti. Bus factor. Kdo ví, co je to bus factor? Asi všichni. Jo, jasně. Bus factor to je pojem, kolik vašich vývojářů musí srazit autobus, aby vlastně nebyl nikdo, kdo by se staral o další vývoj vašeho produktu ve firmě nebo čehokoliv, co má vlastně tenhle vývojář na starost. Hodně často je to způsobené tím, že tam právě
Máte někoho, jako je subjekt B, který je skvělý programátor, všechno dělá úžasně a skvěle, ale nikdo nechápe jeho práci, takže bohužel ho nedokáže nikdo nahradit a v momentě, kdy přijdete o takového člověka, jenom protože mu někde nabídnou o, já nevím, 5000 víc a výřivko na střeše, tak vlastně nemůžete ten produkt dál škálovat, nebo ho škálujete a škálujete ho blbě, tím se generují další bugy a prostě je to méně použitelné. Já úplně přesně nevím, jak se tohle zbavit. Zabavíte se to tím, že budete mít seniory, který dokážou posouvat ty juniory, jak jsem tady říkal. A co se kódu týče, tak nejsem úplně zastánce dokumentace, proč jej nikdo nečte a nikdo ji nerozšiřuje. Jedinou takovouhle cestou jsou pro mě jako kvalitní komentáře. Tyhle, hodně vývojářů tyhle komentáře také dělá špatně a já hnedka řeknu proč. Většina těch komentářů vypadá takhle. Prostě, oni tam mají... Zavečík. No, to úplně ne, tady je prostě jasný, že je to vlhký a prostě jasný. Takže například to vypadá, tady máte funkci getName a u toho je Return Name of Product. A tohle je prostě většina scénářů, co v těch komentářů jako potkává. Konstruktor, product konstruktor. Tohle není vůbec dobré použití komentářů, to radši tam nedávejte nic, to je prostě všem jasný a zabírá to další kolik? 5 řádků, myslím. To je prostě zbytečný. Pak tady máme další typ komentářů, to je lepší. To je o něco lepší, protože tady mám nějakou funkci, která parcuje data, nějakou funkci, metodu, co loaduje ty data, Google Jotka, tady zase z nějakého JSONu, ale mám u toho napsaný load data from database. Zapomeňte na to, že je to zase docela zjemný z toho, že je to load data, ale tady může být třeba load data from MySQL database, prostě nějaký detaily toho loadování. Ale co mi to řekne o tom, jak se ta metoda používá? Za mě je to špatně použití, protože u metody, dle mého, a to je takový největší know-how, co se toho bus faktoru týče a co já mám, tak by tam mělo být napsaný, jak a kde se používá. Co možná nejbližší, nebo co možná nejpodrobněji. Takže, když budu mít load data, tak napíšu this method load data when you call get data a potom to rozparcuje. Asi si rozumíme. Proto hned, když se podívám na load data, tak vím. Aha, takže ono to slouží, když zavolám tuhle funkci, tak to stáhne a potom to čeká na nějaké zpracování. Že to třeba nahrává ty data v nějakém surovém stavu. Parse data, úplně to stejný. Potom, co nahrajeme data v surovém stavu, tak tahle metoda to má zpracovat do nějakého použitelného stavu. Hnedka je to mnohem víc pochopitelný, hnedka to tomu člověku, když se na to koukne, řekne víc o tom, jak a kde se to používá. My používáme komenty, které například, když přijde marketing a řekne, u tohohle druhu něčeho, například uživatele, potřebujeme výjimku, ať se nám jeho akce nahrávají trošku jinak. Takže my tam máme třeba dva odstavce komentářů, proč přišel nějaký markeťák a nikdo by nepochopil z toho kódu, proč se tady mění IDčko nebo nějaký typ z normal user na VIP user. To nikdo nepochopí, musí tam být popsaný, proč se to tak chová. Takže tak. Dalším typem, co se strašně často potkávám. Máte kód a u toho máte Firebird content. Já se fakt omlouvám, že to je špatně vidět, jsem počítal, že to bude takový. A máte tady jasný, že se nahrává nějaký komentář, nějaký JSON, a u toho je napsaný, první chceme nahrát JSON. Jenom obsah toho souboru. Pak to chceme rozparsovat do JSON. No a pak to vrátíme jako JSON. Jako? Best practice je, za kód by neměl mluvit komentář, za to, jak funguje kód, by měl mluvit kód, to musí každý pochopit. Pokud tam nemáte nějaký extra dlouhý matematický vzorec, který se strašně těžko chápe, například, že třeba chcete pomocí trojčlenky spočítat procenta, jo, tak tam klidně komentář dejte, ale v jiném případě ne. Tak, teďka už mám poslední 5 minut, tak já to jenom takhle zhrnu. Na začátku jsem řekl, že už se to dá změřit po nějaké době. Já tady mám pár čísel a spousta jako developerů ale zase říká, že programování změřit nejde, ale v dlouhodobém horizontu ano. A když to lehce zprůměrujete, tady máte nějaký rok a půl, co působím
v jedné firmě, je tam nějakých 200-300 programátorů a mám tady nějaké data rozdělené po kvartálu. Tohle je poměr, procentuální poměr mezi user storkami a bugy. Kolik času jsme strávili nad user storkami a kolik času nad bugy. Tohle je celofirmní. Celosvětový, co jsem tak nějak jako četl, tak je to kolem 15%, takže 15% času strávíte opravováním bugů kódu, který jste napsali předtím. Tady to bylo kolem 20%. A Magic, tady je, když jsme my na tom začali pracovat a začali jsme si dávat záležet na tom, co vlastně produkujeme. Tady někde jsem nastoupil, tady co se stalo? Odešla většina týmu a skončil jsem tam v tom týmu. Já a jeden junior. To znamená, že já jsem vždycky byl takový pedant, takže juniora jsem si pohlídal a nebyl tam nikdo, kdo by prostě mě neposlouchal a dělal by ten kód prostě jinak, než bych si já přál. Okamžitě to šlo na třetinu, z 15% na třetinu. Co z toho plyne? Pokud jsem já s tím juniorem dělal bezchybný kód, tak většina bugů, teda dvě třetiny bugů vzniká při vývoji nových věcí a 5% jsou prostě deprecated věci, nějaký technický dluh a podobně. A v současné době jsme se dostali na nějaké 3%. Upozorňuji, že my nemáme žádný automatický testy, kromě seleniových textů na frontendu. My máme jenom dobrý testry, a kteří to dělají jenom v rámci toho, že odklikají tu jednu user storku, a to je všechno. Takže jenom tím, že jsme trošku začali ten kód dělat uhledněji, jsme klesli na nějaký takový zajímavý číslo. Když jsem to prezentoval známému, tak říkal, no jo, ale když prostě budeš ztrácet čas nad větším CRkem, nad tím, že to budeš takhle moc kontrolovat nad kolegama a podobně, to ztratí efektivitu. Tak jsem vytáhl další graf. Tohle je naše efektivita. Když jsem nastoupil a v současné době, tím, že jsme udělali univerzální abstraktní komponenty, které jsme mohli jednoduše rozšiřovat, tak jsme najednou mohli odbouchávat mnohem víc věcí, mnohem rychlejc a takže naše efektivita ne že klesla, ona vzrostla. Byť jsme si museli ze začátku při vytváření té abstraktní komponenty, museli jsme si dát víc práce, tak nám to ve výsledku ušetří čas. Takže to je za mě vše. Díky, že jste to tady se mnou vydrželi. A máte nějaký dotazy? Někdo? Máme, nevím, jestli máme pár minut nebo... Já jenom právě k tomu, jak jsi říkal, že jak zabránit tomu faktoru, mě právě přijde, že to kontroluje na to úplně ideální, že vlastně tam máš tu zastupitelnost toho, když to ten člověk, když to kontroluje, mm-hmm. tak vlastně zároveň musí pochopit ten kód, tak tím pádem, jak bude tam vlastně to zastupitelnost. Souhlasím, jenže problém kódu je, že třeba my na klíčových komponentách říkáme, nebo já si to třeba vyžaduju, tady code review udělají všichni, právě z toho důvodu, který ty říkáš. Normálně code review dělá třeba jenom jeden člověk a když v týmu je pět lidí, tak jsou tři lidi, kteří neznají ten code. Jo? Takže... A ještě druhá věc, vlastně jak jsem ukázal ty grafy, tak říkal, že tím odešla docela velká část toho týmu. A mě by zajímalo, jestli si myslím, že to je taky tím, že na tom spolupracujeme lidí, takže je tak chybovo díky tomu taky menší. Je to možný, jako ty grafy samotné jsou vždycky zprůměrovány na jednoho člověka. Je to průměr všech lidí v týmu, ale děleno počtem. Takže ne, že by se snížilo tohle, nebo že by jsem zapomněl započítat tohle. Ale je to samozřejmě i tím, ale tím, že budeme ty servisy hezky izolovat a nebudeme si hrabat vzájemně do písku, tak to riziko bugů prostě eliminujeme. Viděl jsi, že tam jsou prostě 3%, furt 3%, které jsou ty věci, které neovlivníme. A hodně často se právě stává, že kodéři si úplně nerozumí s backendákem a naopak, jo? Že oni tam třeba smáznou nějakou třídu, která si myslí, že k ničemu není a přitom tam na frontendu funguje nějaký JavaScript, to s touhle třídou funguje. Postupně se dokonalujeme, třeba teď jsme to začali prefixovat, ty klasy, které prostě frontendáci, ale na to si člověk musí přijít prostě časem. Tak zvolím to poznání kódu, tak spíš si myslím, že je lepší použít Scrum, kdy v práci dělit, stejnou práci prostě lidi mezi víc lidí, aby se tam prostřídili, ale si přijde víc k těm bugům, protože ty ostatní vývojáři i tak poznají ten kód, a jednak i v rámci toho procházení kódu se si přeznámí, ale co s tím opravit, je to efektivnější. Ano, my Scrum používáme, ale jak bych to řekl, hodně často se stává, že přijde marketák, furt každá firma musí generovat zisk, ani chcou všechno hned. Takže byť mi trvalo strašně dlouho, než jsem ty marketák nebo ty šéfíky zmanipuloval. Jsem jim dal dostatečný důvody, ať nám dají prostor dělat všechno kvalitně, aspoň ze začátku. Tak stejně v momentě, kdy ten nějaký senior má něco rozpracovaného, tak oni řeknou mi, no proč mám příští týden. A já řeknu, no ale to bude trvat tak 2 týdny, než se vůbec ti ostatní s tím žijou. A tak samozřejmě ta práce zaspadne na toho člověka, který... Je to definice rolí ve firmě.
musí nastavit flow správně a proto funguje. Je to tak. Je to tak, to je celý problém a vyřešil to z toho, že prostě je projekťák, který to musí řešit, rozhodnout, řeší se svůj produkt, on musí požádat o vývojáře o předělení času a časový vnosti prostě 14 incidenty. Mm-hmm. A význam se zajímá, pokud jsi potřeboval dřív, věděl z toho, měl jsi přijít dřív, to je chyba. Jo, jo, jako v růžovém světě z jednorožcama to tak možná funguje. To i v praxi. Dobrý, no. Dobrý, tak prostě třeba 90% na fixy. Souhlasím, musí se k tomu prostě dojít. My jsme... Jak velký firma se bavíme? 50 vývojářů, 150 zaměstnanců. My 200-300 lidí, z toho 150-200 vývojářů. Ale co se těch týmů týče, tak teďka tenhle tým, třeba, který jsem tady ukazoval na číslech, tak to měl 12 lidí. Takže vždycky, jak říkám, musí se tam dojít, nejde prostě při... Umíte si představit, že by jsem přišel za manažerem a bez tady těchto čísel bych mu řekl, hele, dejte nám třikrát víc času na vývoj, aspoň ze začátku, než to uděláme hezký, abstraktní a tohle, nikdo by mi ten čas nedal. Jo? A já bych mu řekl, za 3 měsíce to začne takhle hezky růst a tady to začne takhle hezky klesat. Jo? Takže jo, ještě nějaký dotaz? Na to měření toho času strávno na těch bagách používáte nějaký tracker? Ne? Používáme target proces, což je Scrum nástroj a tohle je na základě velocity. Což není to úplně, velocity není úměra času, ale co se toho kvartálu týče, tak se to dá docela. Ano. Je to určitě lepší kvůli tomu, že třeba do nějaké produktivity se to pak nemusí počítat, ale kvůli nějakému tomu měření je to určitě lepší, doporučuju to. Ve hodně firmách to nechtěli dělat, ale... Tak u těch bugů je dost jako problém, že člověk jako na začátku moc neví, jako kolik to... My na to máme třeba... Jde o to, že se ta práce musí udělat a my to třeba i zpětně přeceňujeme. Je lepší mít zpětně lepší přehled, než mít prostě špatný čísla. Nebo abyste hnali programátora do práce o víkendu, takže on pracuje 3 pátek, sobota, neděle, protože opravuje nějaký bug, protože si ho nacenil blbě, tak a potom v pondělí, úterý je vyhořelý, takže neudělá tu práci. Takže je to takhle určitě lepší naceňovat správně ty bugy a zpětně teda doceňovat, měnit. Jde to i obrácení, když máme něco třeba na 5 bodů a uděláme to za bod, tak to snížíme. Tak jo, ještě něco? Tak jo, já moc děkuju za pozornost a můžeme jít dál.